Zino, připravena? Bizone, připraven? Souboj začíná. Teď. Zina i Bizon tedy musí najít svůj klíč v krabici, která je plná kraskýho lejna. Vidě dvouma to zkus. Neboj se toho. Hrabej tam, najdi to tam pořádně. Bizone, pojď. Já ti věřím. Pro Bizona, jakožto farmáře, možná nic nového. Podívej se do toho, neboj se toho. Pořádně do hloubky. Pojď, Zino, zaber, zaber. Dobrý. A Bizon má svůj klíč a bude jako první vybírat. Pojď, Bizone, tady, pojď ke mně, tady. Oh, Zina taky našla svůj klíč. Bizon teď uvolňuje ruce Katce a Katka je teď novou členkou červeného týmu. Zino, tady ze strany, tady pojď, ne, úplně, tady vol. A Zina si vybírá Jardu. A rozvaž mu to, pak mu to rozvaž, jo? Zkus to, co to bude. Uvolni to. To je ono, rozvaž je. A utíky. To jsou stříce, v pohodě. Katka i Jarda teď musí zaháknout lano za saně a přitáhnout je k sobě. Super. Pojď, Jardo, hoď to tam plynule. Ještě kouky, čeká, už to bylo. Jarda má saně jako první, uvolňuje klíč. Modrý kraťasy. Fakt ty volby byly jasný, tady je prostě fakt velice dobře fyzicky vybavená. Jo, tam, přesně, to je super. Málem zbořil Terry, kterou si vybral do svého týmu. Katka už má také svůj klíč. Skvělý. A uvidíme, koho ona zvolí. Neboj, to postaví. Pro červený tým. Terry vyráží. Vem Karla, Karla. Katka, se jde poradit. Tak, Karla, co ten kopačka, ten učí docela v pohodě. Za Martinou a za Bizonem. Co? A po krátké poradě volí Karla. Pro mě to byla první volba vlastně, když jsem si vybíral lidi do kmenu, protože jsem věděl, že je fyzicky zdatný už po první soutěži. To já prostě jako tady chci. Karel tedy bude čtvrtým členem červeného kmene. Terry i Karel teď musí složit pucle s lepkou. Možná by bylo lepší začít skládat pucle přímo na místě, kde je skládat máte, než hledat marně kostičky na písku. Protože Karel teď má konečně nějaký první progres. Musí ten konec, ten kraj, co budeš dávat doprava, končit plochou. No. Nesmí tam být dírky. Zkus. Ne, to je konec. Musí tam být něco mezi. Tereza, zdá se, teď dělá velký progres. Terezo, jsi si jistá, že to máš opravdu dobře? Skládačka musí být správně poskládaná. Terka, teda s tím pucletem, to bylo takový zábavný docela. Nechci říkat, že je hloupá. Zvedni je a polož si je vedle. Pomalu, v klidu. Ale nevedeš si peckově. Super. Tak, teď tam dej. Dáme zase lepku. Bradu. Pravý. Kapitáni teď můžou pomoct svému týmu. Jdi. Hezky. Karel a Martina se z ničeho nic rozjeli. Martina teď správně komunikuje s Karlem a vypadá to, že se konečně blíží ke konci. A zůstává poslední dílek skládačky. Martina se vrací zpátky, Karel si vezme klíč. Pojď se poradit. Já bych vzal tady to. Ta bílá. Dominik a Terry zůstávají uvězněni ve světě skládaček. No, ty skládačky. Tohle není nic pro mě. A Janina začíná hledat klíč ve vymezeném prostoru a nachází ho neuvěřitelně rychle. Pocaj, Janino, pocaj! Hej, a teďka! Kde mi Rick? Hej, Martina, bereme malé, ne! Počkej, je to tady, čiš! Klid, jaký má triko? Jindu. Jaký má triko? Červený prakasy. Vypadá to, že Karel teď vlastně vybral dalšího člena a bude to Jenda. Červený kmen teď má velké
Hromotnulky nechceme, slyšíš? Hromotnulky nechceme. Nechceme Červený kmen, teď má velký náskok. Co si budeme povídat? Už jsem měl plný zuby, protože myslej si, že svaly jsou všechno, ale chyba lávky. A bude možná vybírat i dalšího člena. Červený kmen, teď má velký náskok a je to Jenda, který se jako první hrabe ve zvířecích vnitřnostech. Dávno předtím, než Terry a Dominik složí tuhle tu skládačku. Já opravdu nevím, co nás na té skládačce zaseklo. Věřil jsem si prostě na ní a když jsem k tomu přiběhl, tak jsem absolutně nevěděl, co s tím mám dělat. Jenda si užívá tyhle ty vnitřnosti a hledá klíč. A Jenda nachází ve vnitřnostech klíč a i on se nechá ovlivnit celý svým kmenem. Martina vybírala ty holky k sobě a tak dál, aniž by prostě pohlédla jedním okem na mě, tak jsem věděla, že prostě asi do tohohle týmu prostě jako nepadnu. A bude to Káťa, kdo bude vybrán do červeného kmene. Káťa teď musí přeseknout bambusovou tyč a najít klíč ukrytý uvnitř. Tak Dominika, tady je snad nejhorší dvojka na skládačky, kterou jsme mohli vybrat. Mají poslední dva dílky a pořád to nedokáží složit. Zkuste se zamyslet. Poslední dva dílky, které máte v ruce, jsou správné, jenom je potřebujete dobře umístit. Já si myslím, že bych, kdyby vybral Dominik mě, tak se mi podaří to poskládat rychleji tu skládačku než Terce. Zaber, zaber! Káťo! Především opatrně s tou mačetou. Čas, klidu, sekej, šup, šup, ne, hop, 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 šup. Ještě, hop. Ještě, hop, je. Katka zkouší vylovit svůj klíč a konečně ho má. Dominiku, v klidu, dejte to. Už není moc co to, a dejte to. Radim musí provléknout klíč lanem obmotaným okolo kladiny. Přitom se ale nesmí dotknout nohou země. Radim poměrně rychle postupuje. Vypadá to, že Terry a Dominik konečně zvládli postavit své pucle. Jo, jo, jo. Dominik a Terry jsou konečně na konci. A Terry teď může vybírat. Radim to zvládnul, je na konci. A Radim bude vybírat jako poslední. Napředu, napředu. Radim si vybral Nikol. Dost mě překvapilo to, že si Radim vybral Nikol místo mě, protože v mých očích ona je fyzicky na tom mnohem hůř než já a že v soutěžích jim takovýhle člen určitě nepomůže. Což jsem byla trošku zklamaná. Pojď na pěkně! Taková drobunka, tak třeba budu myslet, že nemám sílu, ale zase já si myslím, že fyzicky na tom nejsem vůbec špatně. Já si myslím, že budu užitečná pro tým. Červený kmen je tím pádem kompletní a vítězí v dnešní hře.